Dobrý večer, přátelé, kamarádi, známí, muzikanti, kolegové, kolegyně a dobrý večer, Mirku, dámy a pánové, můj host, Miroslav Pacholíček. Děkuji všem kamarádům, přátelům, známým, kteří se dostali. Já jsem rád, že to je v takovémhle drobným komorním počtu. Já jsem měl takový chvění v levém koutku oka, co se bude dít. Vy, kteří pamatujete a vlastně, co tady jste, tak mnozí, téměř si troufnu říct, všichni pamatujete legendární večery v jazz klubu Sečmo, kde jsme se setkávali, kde mnohdy při muzice padalo spousta příběhů a spousta našich a vašich kamarádů začalo najednou spontánně vyprávět, vzpomínat. Pak to vyvrcholilo v sérii nádherných večerů, kterých se Mirek také účastnil, a to byly ty tematické večery saxofonový, trombonový, trumpetový, a pak je ten úplně pověstný večer vzpomínání Oty Štantejského. A já, když jsem tady v Petrov Café začal připravovat tu jarní sérii koncertů kavárenských, tak jedna z prvních myšlenek byla, budu tady chtít zkusit udělat jeden ten povídací večer, ten vzpomínkový. A už tu chvíli jsem hned věděl, kdo bude tím prvním hostem. A také jsem hned věděl, že nebude souhlasit. Ale neměl na výběr. Mám tu velikou čest, že s tímhletím úžasným pánem jsem od svých 15 let, od svých prvních krůčků na jevišti spolu s ním vyrůstal, k němu vzhlížel, jak k jeho výšce, tak k jeho velikosti ducha a myšlenek. A dodnes vzhlížím. A mám to veliké štěstí, že jsme si vybudovali takové přátelství, že nakonec ten stud a to cukání oka překonal a to pozvání přijal. A navíc neměl moc na výběr, protože to prozradím hned v úvodu a s velkou radostí, v téhle úžasné muzikantské a sami jste slyšeli hráčské kondici nedávno oslavil nádherných 80 let. Mirek Pacholíček. Mirku, máme si povídat a máme vzpomínat. A budu se ptát na věci, o kterých už jsem tě slyšel vyprávět, a budu se ptát na věci, o kterých možná si ještě před publikem ani přede mnou nepovídal a nevzpomínal. To první téma, které v tom prvním bloku si dovolím otevřít a požádám tě o tvé vzpomínky, tvoje první krůčky k muzice, ta první cesta, kde se to zlomilo, kde se stalo v tvém dětství, že si věděl, budu hrát. Měl jsi vůbec v rodině nějaké vzory, někdo u vás doma hrál nebo jsi slyšel doma hudbu? V rodině to nefungovalo takhle. V rodině byl rozhlas hlavně, takže ne, v rodině nikdo nehrál. A to byla spíš taková asi funkce taťky, který se rozhodl, že bychom měli na něco hrát jako děti. Ono to, dřív to asi bylo možná i běžnější, že rodiče donutili Ratolestí k něčemu sednout, pianu, k kytaře, ani kytara tak moc ne, ale housle, to byla klasika absolutní. Já jsem chodil na housle k paní učilce Serbouskové, ona bydlela hnedka vedle té hospody, jak je pod terasami, vedle magistrátu bývalého, že jo. A tam jsem přehrál teda pár sešitů malátů, než mě to přestalo bavit samozřejmě, protože to jako nebylo jednoduchý, ale leč, bylo to prospěšné, ono člověk přeci jen se naučí trochu muziku poslouchat víc a ladí, musí se naučit ho hmatat po tom hmatníku, tahat od žabky, svíčet. Já jsem pak kolem toho roku zhruba 55-58 někdy začal hrát na harmoniku, dokonce na pianovou harmoniku u pana učitele Pavelky. To byl muzikant takový světového režení, bych řekl, světonázorového režení, světák. On chodíval hrát s pianem, chodívali hrát do Grandu, Café Grand Tafel Music, k obědu, jo, na kafe odpoledne.
Jistě, Olda pamatuje. Samozřejmě, určitě. No a pan muzikant Pavelka, on bydlel u nádraží, respektive blíže k autobusovému dneska. Ty baráky tam teda ještě jsou ty původní, jinak to bylo všechno zbořené. A podlehlo to teda autobusovému nádraží, tak tam jsem tahal pianovku. No s tím jsem ale taky skončil, no a pak jsme postavili první chlapeckou, klukovskou kapelu, doslova teenagerskou, v baráku na Smetanově nábřeží, kde se nás tak nějak v těch 14, 15, 16 letech sešlo několik. Jirka Černý, ten hrál dlouho potom ještě na bicí, samozřejmě. Vedle soused, ten hrál na housle, já jsem měl tu pianovku, že jo, harmoniku. A tam jsme koncertovali dole pod Pavla Čeva na betonovém dvorku. Lidi vytáhli hlavy, že jo, posoukali, zatleskali, my jsme prožili první okamžiky mihavé slávy naprosto. No a... ale tak nějak se to prostě proklubávalo a začali jsme poslouchat muziku jinou úplně, samozřejmě. A v té době to byly hlavně konec 50. let, 58, 59, 60. A to byly velký kapely hlavně, u nás to byl hlavně Karel Vlach samozřejmě, Karel Kraugartner. A to byly, to jsou takový velikáni, člověk jim vzlíží dneška samozřejmě. A já když jsem tehdy slyšel pozdrav orchestru, Milan Ulrich třeba na ten vrak tam hraje, nebo spousta dalších muzikantů, samozřejmě Karla Kraugartnera, to je velikán, který dneska, že jo, daleko předčí spoustu současných klarinetistů ještě do dneška. Ale tam někde se narodilo to, že bychom měli tu kapelu nějak malinko předělat, že jo, trošku vypestřit a došlo na klarinet. Ale to já jsem chodil kolem hudebních nástrojů tehda a říkal jsem, na co budu, co tý kapele prospěje, jestli tenhle nástroj, onen nástroj, nebo ještě nějaký úplně jiný. Neinklinoval jsem hned úplně k tomu klarinetu. Líbil se mi trombon například velmi. Ale nakonec to vyhrál ten klarinet. Takže mám ho dnes doma za 900 korun ebonitový. Říkám tomu jazzový nástroj, ten je jenom do hospody samozřejmě. Občas jsem ho vyndal i s Al Jazz Bandem a hrál jsem na něj, protože on má nádherný tón. Na to, když se nasadí amátka plátek, tak to hraje samo. A je to přesně jako když Acker byl k 62. na Střeláku. Prostě ten tón nádherný. Prostě hodí se do toho Dixielandu. Jenom se bojím, že Acker byl hrál na Silver Clarinet. Ale to byla jiný amátka, francouzský. Ne, tyhle ty nástroje tady u nás tehda ani nebyly. To je fakt. No takže jsem začal chodit na klarinet k panu učiteli Kaplanovi, ten bydlel vedle Koruny, v Koruně, tam byla škola, že jo, tam se učili hudební nástroje a tak dále, závodní výbor Koruna, ČKD, respektive, ne, to byly Škodovka, pardon, to byla Škodovka, ano, tam mělo závodní klub a tam byly učebny a tam se samozřejmě vyučovalo, tak tam jsem chodil k panu učiteli Kaplanovi. Ten byl vynikající, on hrál klarinet v Horenské filharmonii. Já jsem obdivoval vždycky ten jeho kufřík, on měl velký kufřík, v tom měl A klarinet a B klarinet. Že jo, a jednou neměl čas a nebyli jsme zrovna v závodním klubu Koruna. A říkal, přijď ke mně domů, měl nějaký problém, co já vím, prostě Balhal se asi špatně chodil, nebo zrovna v tu okamžiku měl prostě indispozici, tak jsem šel k němu domů a tam jsem objevil, to jsem přímo, to jsem, do dneška mu to skoro závidím, už je teda tam samozřejmě, ale v kapele Nebeský, ale tam měl vázu, která byla plná hubiček, těch náustků, jo. A říkal, potřebuješ něco jiného na to, asi víte, jde se tak takhle vysypal to ven, že jo, a vyber si z toho něco, vem si, co chceš, co ti bude hrát. Tak jsem si tam samozřejmě vybral něco. No, rok jsem chodil k němu, do toho závodníku Koruna, tam chodili skoro všichni, tehdejší klarinetisti,
co se učili ty první kručky až tak dále a tak dále. A pak už po roce říkal, chlapče, už umíš, co bys měl umět a teď už cvič sám, už je to jenom na tobě. No a takhle to dopadlo, takhle jsem se propracoval teda postupně i tenor saxofonu, ovšem to, tam byl ten původní impuls u Vlacha, logicky tam Milan Ulrich, to prostě velikán, já jsem pak slyšel některé jeho nahrávky s malou kapelou, jazzové nahrávky, tak je vidět, že prostě uměl obrovský. Ono v té taneční muzice nakonec, když se tam dostane na to, aby zahrál nějaký chorus, tak to je málo kdy. To, tam se ocení spíš ten tón a tu parádu toho přednesu a podobně. Ale když jde na hraní v malé partě, tak tam se ocení zase invence, na straně druhý nápaditost a schopnost reakce na ty ostatní muzikanty. A to bylo vidět, že prostě to tam je. No, takže to byl první muzikant, který jako mě řekl, asi tohle to bylo. No. A od té doby jsem si taky dával pozor na to, nejen jako jak hrát, ale taky na co hrát a co z toho, aby mělo co z toho vylíct, jako ten tón, že jo. Když se podíváte dneska třeba na to, na ty muzikanty, kteří jako začínají třeba, to, jestli to jsou děvčata nebo kluci, to je úplně jedno, ale mě vždycky vadí, když, že z toho vyleze takový, jo, je to něco mezi ovečkou a kozou, ten tón prostě tam není. Jo. Není tam ten tón toho saxofonu, ten klasický. Každý muzikant má prostě něco jako otisk prsku, bych řekl, ten tón, který mu z toho nástroje leze. Já jsem poznal, když hrál Stan Getz nebo Scott Hamilton, okamžitě poznáte, který muzikant to je, protože víte, že tohle to je přesně jeho výraz a to je jeho mluva na ten nástroj. Ty si nebudeš pamatovat a vůbec se nedivím, když my jsme se poprvé setkali v tanečním orchestru, k kterému postupně dojdem, a já jsem tam nepřišel, co by klavírista, ale co by saxofonista, mluvím o Polabance, a Mirek se na mě kouknul ve dveřích, podotýkám znovu, že jsem nastupoval v srpnu, bylo mi 15 let, v květnu bylo 15 a v srpnu jsem šel poprvé hrát, díky svému panu učiteli Jirkovi Benešovi, a Mirek tam tak seděl na střeláku v té zadní šatně, kde se dávala celá kapela Béda, Jareš u toho byl. Mirek na mě kouká a říká, na co ty hraješ? Říkám, na altku. No jo, to je dobrý, no. Tenora nehraješ? Ne. On tenor, on je svině na tón. Takže ten tón hodnotil už na potkání poprvé a od té doby pak jsme o tom po mnoha letech mohli a povídali, tak Mirek vždycky zmiňoval, že říká, zásadní je udělat ten tón, aby byl charakteristický, aby byl plný tón. Teď o tom mluvíš a připomněl jsi mě tuhle moji vzpomínku, mimochodem z roku 85, to se stalo v roce 85, když jsem tam připomněl. No, je to dávno. No, ne, fakt mě jako na tom jako dost záleželo, na tom projevu. Opravdu záleželo, protože já nemám rád, když to je takový skřípavý. Dneska už to je něco jiného. Dneska už ten nátisk není zdaleka ten. Já když si poslechnu nahrávku, kterou jsme udělali, pak někdy v 60. asi, no, já bych řekl, že to byl nějaký 60, 61 rok s Ivanem Strakou, kdy jsme nahrali několik Dixielandů a to se hrálo v rozhlase, kde se to hrálo bez střihu samozřejmě, kapela stála na jeden mikrofon, hrali tři melodické nástroje, rytmika, bicí, to měli, bicí měli oddělenou kovy, že jo, hrálo se od prvního taktu do posledního taktu a žádný střih, nic se nespravovalo, tak jsme to dali dvakrát, třikrát, pak se to povedlo. A když jsem to poslouchal, co jsem tehrát zahrál, už na ten klarinet, tak jsem říkal, chlapče, dneska bych to dokupy nedal. A musím vzpomnout Jirky Beneše, když jsme bohužel teda byli na funuse jednomu muzikantovi, Tondovi, Tonda Svobodu, trumpetista, tak na tom, v té rozlučkové síni, tam ten jeho syn pustil tenhle ten Dixieland právě a Beneš netušil, že to hraje tam na ten klarinet, a říkal, ty, to je
kdo to hrá? Říkám, chlapče, chvilku ještě poslouchej. Pak to poznal, protože já mám určitý klišé, že jo, který tam jsou, to mám do dneška samozřejmě, a tak to pak poznal teda, jo. Ale to byl velice vyvedený CDčko. Nebo ne, to nebylo CDčko, ještě nebylo. Mám to na CDčku někde teda, ale bylo to na pásce teda v rozhlase. No tak to byl 61. rok, ale. Mně tady zbývá poslední otázka. Klarinet si nám vysvětlil, a ten saxofon přišel kdy? No, přišel hned v zápětí po tom klarinetu teda samozřejmě. Ale to bylo až... Já se podívám. No, já jsem si včera sednul, pak jsem zjistil, že mám hrozný mezery v jménech. Já si občas nespomenu na jméno. Tak jsem přemýšlel včera hodinu, jak se jmenoval Remoska při jméně. Fakt, hodinu jsem si nemohl vzpomenout, že se jmenoval Štouc. Tak jsem si to napsal tadyhle potom, jo. Teď si to budeš pamatovat. To... Tak my to, Mirku, uděláme jinak. My vezmeme do ruky ten saxofon, no. A tím, že ho vezmeš do ruky, tak si vzpomeneš, kde jsi k němu přišel, a zahrajeme písničku. Ale víc četl. Víc jsem o tom četl z toho důvodu, že když jsme před, a teď to musím dobře spočítat, protože ta covidová pauza mě narušila letopočty, před 3 lety jsme ti předávali na jarním singlovém koncertě cenu Osobnost hradeckého swingu, a ty jsi mi k tomu výročí a k tomu ocenění posílal svoje kurikulum, svůj životopis, kde si to dětství a všechno to hezké povídání, co jsme už dnes slyšeli, přeskočil, ale nejvíc si psal právě o tom, o čem si chci povídat teď. A to byly tvoje
Mladiství roky, ty už si vyskočil z let teenagera, dostal ses na vojnu a ta vojna pro tebe byla asi, si myslím, velice, velice směrující a určující, protože tam tě potkal armádní umělecký soubor, první vzory, první velké kapely a to si myslím, že tě naformovalo. A tak o tom teď chci slyšet a poprosit o tvé vyprávění. Vojna, armádní umělecký soubor, kamarádi, muzika. Musím předeslat, že měl bych říct ještě dřív, že než jsem na tu vojnu šel, tak jsem 4 roky vyštudoval pedagogický institut, nebo dneska fakultu teda pedagogickou, že ano. A už v 60., nikoli v 60., ale v 61. roce už jsem seděl ve velké kapele na Střeláku, kterou řídil Zdeněk Slavý, jistě, že ho. Hráli jsme v 5 saxofonech, altka, 3 tenory, bariton, saxofon, hrál Jirka Benešu, tenor saxofony jsem hrál já, Pepa Frelichu a Ota Štantelský a mužík, pan mužík hrál první altku, ano. Saxofon, tenor saxofon Pepa Frelichu hrál chorusový teda, že jo, ten byl, to byl původní major tedy, později se dostal až na podplukovníka, ale pan ještě nechtěl dál študovat, tak zůstal do VV jako podplukovník. Ale byl to voják a takže když potom se musel odstěhovat do Mimoně, či kam tenkrát odjel, tak jsme přešli potom na dva tenor saxofony, kdy jsme hráli teda od 62. roku už potom jenom s Otou Štantejským a Mirek Mušíku hrál první altku a Jirka Benešu hrál baritón saxofon, protože Zdeněk Slavý se odstěhoval nikoli do Humpolce, ale do Jihlavy. Tak to byl 62. rok a 63. rok a v 63. roce jsem skončil studium promoci a šel jsem na vojnu. A protože na fakultě nebyla vojenská katedra teda, tak jsem musel na 2 roky. A byla klika, že jsme hráli jakýsi bál, těch bálů se hrálo tehdy strašně moc. Od sezóny, od ledna, který se zahajoval vždycky Nobel bálem Českého rozhlasu, Československého rozhlasu, že? Pak medicí a tak dále. No bylo toho moc, až 40 bálů za sezónu. No takže to byl ten 63. rok právě a tehdy jsme na jednom bále tam přijel Pavel Bajer. Nevím, jak se to stalo tehdy, oni kamarádili s lékárníkem. No, vidíte, a toho Černo, jsem si nenapsal. Černo. No, Ludva Černochu, ano, vidíte, jak se to nenapíšu, tak to nevím. Ludva Černochu. A on bydlel na rohu vedle svatého Rucha, jak byla lékárna, tak na tom rohu na velkém náměstí, tam nahoře bydlel. A tehdy jsme po bále šli k němu, no, teď to nemůžu vyprávět, to bychom museli vypípat. Všecko, jo, ano, dopadlo to strašně teda. Ale každopádně slovo dalo slovo nějakým způsobem a já jsem v září po promoci jel na konkurs do Prahy s tenor saxofonem do AUZu, respektive do vojenského estrádního souboru. Tak jsem byl na konkurzu, nevím, kolik tam bylo tenor saxofonistů, ale byl jsem přijatý. Já jsem odjel domů, to bylo někdy koncem srpna teda, že, a v září jsem dostal povolávací rozkaz do vojenského estrádního souboru Praha. Tak jsem zbalil tenora a jel jsem do Prahy, babička mě dala, maminka mě dala sebou sklenici sádla, bůček vyškvařenej, to byla klasika, jo, vždycky to bylo. No a bydleli jsme v Praze, no, to se nedá vypravovat, to je prostě 2 roky, úžasného života. Navíc to byly roky 63-65 a oni pak i ty následny, že jo, protože pak už jsem teda šel do školy pracovat jako kantor, že jo, ale to byly nádherné roky, kdy to bylo volnější, takový všechno, hrál si, co kdo chtěl, holky zpívali, co chtěli, že jo, Mariuška Rotarová se o tom rozpovídala tuhle v televizi, že to byly zlatý roky. No a takže tam jsem byl rok ve vojenském estrádním souboru. A pak to sloučili všecko pod armádní umělecký soubor, víte, nejdlho. A byli jsme měli jsme uniformy, měli jsme brigadírky, měli jsme tadyhle liry na klopách, nosili jsme zelený kalhoty s červenýma lampacama. Já jsem jel za ženou, tehdy učila v Lichnově a já jsem tam za ní jel.
A šel jsem po ulici a tam mě vystřih kapitán takovou tu salut, pozdravil prostě, vojenský pozdravil, že jsem se až vylekal, protože já byl zajíc, že jo, ale měl jsem brigádníku, měl jsem lampasy, neměl jsem ani jednu frčku nikde, ale tam byla jenom liera, že jo. No ale prostě vypadali jsme jako velice dobře, no, my jsme byli reprezentativní, protože jsme jezdili i do Německa, jezdili jsme do Maďarska, sjížděli jsme celou republiku, zažili jsme z toho moc, tam vidíš ty jména. Tak když si představíš, že tam hrála půlka kapely Gustáva Broma později, jo. Honza Formánek, trombon, Mojda Bártek, trombon, na trumpetách Honza Slabák, Jindra Hovorka, to jsou primáši, nebo byli primáši velikých moravských kapel dechovkových, jo. Úžasná věc, Honza Urbánek hrál pístový trombon v této ty kapele, ale potom proslul jako baskytarista v Ostravě, že ano. Takže vynikající muzikanti, Mirek Večeřa na tenor saxofon. No takže to byli výborní muzikanti, zpíval Jirka Vašičku, zpíval Milan Drobný, sjezdili jsme republiku, byli jsme, to musím vzpomenout, byli jsme na východním Slovensku v Prešově a bylo volební období, tak nás vyvezli do Prešova, vyhnali nás z autobusu, dali nám volební lístky a řekli, tamhle je urna, tak jsme to tam naházeli a bylo po volbách. A jenom se mi to. Ti do toho, Mirku, stoupím a je to moc hezký, že jsi ten program přinesl. Přečtu vám to, co tady jména Mirek krásně řekl, říká, že nespomíná jména, vyjmenoval všechny do jednoho úžasně. Jirka Budas na trubku, úžasné vzpomínky, fantastický, ale proč chci co připomenout? Čtu program, jsou tady písně toho koncertu. A kromě písniček Mojmíra Krejčíříka je tady více jak polovina programu Švitra Suchého, Zdvořilý vůdy, Oči sněhem zaváté, Z červená, Motýl, Kapitáne, kam s tou lodí, čili museli hrát nádherné písničky. Objevují se tady autoři jako Zdeněk Borovec, Karel Hála, Dnes v 10, Snění pro mě není, Jak vypadá čas, to byl Bukový, že jo? No, to jsou nádherný jména, na které my vzpomínáme někdy, těžko hledáme, já pamatuju na takovýmhle papíře i v tomhle formátu, pamatuju u mýho dědečka takový ty písničky do kapsy, kde se objevovaly přesně ty vzpomínky, tam teda byly i ty tanga, o kterých Mirek mluvil, jako to je fantastické na to vzpomínat. Pravda je jedna, že kdykoliv tu písničku odevřete, já jsem samozřejmě jako kluk je vůbec neznal, tak to jsou vždycky písničky, které mají melodii. To se o dnešních písničkách moc říct jako nedá, jo. A je to zajímavé i v tom, že teda já moc rád si čtu, a to jsem se kdysi už jako mladík nechal právě inspirovat vyprávěním pana Jiřího Suchého, velmi rád si čtu texty. Protože právě i ta tanga a ta taneční muzika, o které Mirek mluvil, tak to jsou příběhy. Tam se vždycky něco odehraje. Mimochodem i moravské lidovky mají příběhy, když se čtou. To dneska v tom textu často úplně není a je pro mě úplně úžasný si uvědomit, že muzikant, který takhle hraje, tak se vlastně rodil v té době a tohle mu znělo do uší. Nám dneska zní do uší spousta odpadů všude z toho rozhlasu a oni poslouchali tohle, nic jiného nebylo. To je něco úžasného a mám jenom jednu otázku, tak to jsou koncerty. Vaše vyhlášení, to jsou koncerty, které byly buď povinný, jako v rámci vaší vojenské služby, ale určitě jste jako všichni jiní muzikanti, jak v Auzu, tak v jiných souborech, jste si chodili zahrát jako pro radost, trošku, jak my říkáme, zadžezovat. Taky, ano. My jsme bydleli v tom neblaze proslulým domečku u Lorety, kde probíhaly ty špatné procesy tehdy, že v 50. letech a podobně, tak tam jsme bydleli a tam jsme měli teda ubytování, umývárny, prostě tam bylo všecko tam. My jsme byli reluťáci, takže jsme chodili na snídani do hotelu Savoy. Na oběd jsme si dali u Nováku biliáru. A když jsme byli ve světě, tak jsme chodili po hospodách, že jo, měli jsme relutu 900 Kč měsíčně. Tehda v 64. roce. A k tomu jsme si vydělali za každou, měli jsme 20 čárek za měsíc odehrát představení. A k tomu jsme měli odstupňováno 4, 5, 6 korun na představení. 4 koruny měl hráč Sacovej, že jo, v Sacu, co hrál. Pětikačku měl
ten, kdo chorusoval a šestikačku měl lídr. Takhle to bylo odstupňovaný. Takže to jsme si ještě jako přivydělali. A pak jsme chodili hrát samozřejmě. Ani ne tak, že se ještě jako vypomáhá do kapel, KMČ, kdo má čas, že, kdo může. A do rozhlasu samozřejmě. Natáčet do studií. Tam jsme taky, a tohle to byly takový ty bokovky, jako jo, to se vydělalo bokem, to zůstalo, my jsme, v tom nebyl jako problém, my jsme měli vycházky, že jo, nefungovalo to, v 10 musel být každý na posteli, ano, pokud teda měl opušťák, opušťáky jsme dostávali samozřejmě, a tam jsme měli do Hradce teda, logicky, ale jinak jsme měli jaksi volno a na 10. jsme museli být doma. A když jsme nastoupili v 63. roce, tak jsme hned ten večer, ne, hned ten rok, teda na podzim, přijela Holiday No Ice, ta americká lední revy, a my, kapela vojenského estrádního souboru, tehdy teda ještě, jsme dělali muziku celou. Na zimáku v Praze jsme nastoupili a odehráli jsme veškerou muziku k tyhle lední revy. A měli jsme 3 týdenní jaksi vojenské soustředění, to bylo jediné vojenské soustředění na začátku, já nevím, jak se tomu taky říkalo, takový to, jako, že se seznámení se zbraní, že jo. Kdy nám půjčili zbraní a stříleli jsme ze samopalu nebo z pistole, něco takového. A tam jsme se nechali všichni ostříhat dohola. Já mám ty fotky, samozřejmě samou jsem ji nevzal, protože to vypadá mrzně. A, ale všichni byli holohlaví. A my jsme tenkrát... Přijímač se tomu říká, když... přijímač? Prosím? Přijímač. Já jsem nevoják, já jsem toho vzpomínal. No. Přijímač to vzpomínal. No a když jsme teďka nastoupili na, to, na tom zimáku, jsme nastoupili v těch brigadinkách samozřejmě, tak šéf kapely, to byl podplukovník samozřejmě, to byl ale opravdu vojenský, jako, to nebyl muzikant, to byl voják. Tak nás nechal všechny postavit a pak zavolal smeknout a my jsme smekli a v tom září reflektoru se blackali ty pleše všechny, tak se celý stadion se smál, byla to sranda ukrutná, ale odehráli jsme to se ctí, je třeba říct, byla to trochu jiná muzika, ale ty lídři se vyznali, jo, my jsme se, nás amatérů tam nebylo tolik, jo, v té kapeli. Když skončila v 65. roce, co budu dělat, jestli budu hrát muziku nebo jestli půjdu učit, protože jsem byl jaksi vyučený, že ano, samozřejmě. Bylo to velké rozhodování, ale nakonec to vyhrála kantořina a jsem tomu rád docela. Mě to bavilo a do dneška mi to bavilo, teda bavilo mě to až do roku 2008, kdy jsem zhlédl film Vratné lahve. A když jsem ten film viděl, tak jsem se rozhodl jít do penze. Ale nebylo to tím, že jsi tam nebyl rád. Teď jsem zapomněl, co jsem a to nevadí, ale já k té kantořině hodím jednu vsuvku. Dám té kantořině jednu vsuvku. Jo, několikrát se mi stalo, a to já vždycky Mirkovi rád a s radostí běžím říct, hráli jsme ples a teď nevím, jestli to byl reprezentační ples nového Adalbertina, kde samozřejmě přijde spoustu návštěvníků a mnoho těch lidí ani neznám. Všichni zdraví a dobrý večer, jak se máte? A teď mě tahají za šos a říkají, prosím tě, ten pán, to je pan Pacholíček. A říkám, je, to není možný, když mě učil před 40 lety. A říkám, to je pořád on. A to se mi stalo několikrát. Stalo se mi to i v taneční, když jsem s vámi zaskakoval, nebo naopak, když mi Mirek vypomáhal v naší taneční kapele. A musím říct, že tak, jak si pro nás vzorem a legendou muzikantskou, tak netušíme a nedopočítáme, pro kolik lidí si vzorem kantorským a vzpomínají na tebe jako na svého učitele. A možná, než dáme písničku, tak jenom zazpomínej a řekni přírodopis a ta tvoje aprobace byla? Chemie a základy zemědělské výroby. Jo. Tak, s tím jsem měl problémy teda, protože státní zkoušku ze základu zemědělské výroby jsem musel opakovat v srpnu. Až jsem ji neudělal na poprvé. Poněvadž jsem nevěděl, kolik se hnojí na hektar brambor. Já to nevím do dneška, ale pak to dopadlo teda, jo. Pak už to dopadlo. To jako, a jinak chemie a biologie samozřejmě, jo. No, nevím, k té profesi se ještě asi dostaneme. Dostaneme a mě jenom na tomhle, to, na tomhle programu, Mirku, co jsi mě za tady půjčil, jo, teď, vás, a ten je z roku 64, no. Tak mě zaujala jedna věc tady, a to je jméno, které zatím nepadlo.
ale program koncertu Písničky a jazz 1964, taneční a jazzový orchestr řídí Pavel Majerle, toho si zmiňoval. Program sestavil Josef Škvorecký. No, jo, jo. Ano, ale to je interní záležitost. Ta se jako kapely v podstatě týkala jenom proto, že to byla prvá dětí složka. Ale to upekli s Pavlem. To. Takže to je úžasné, že, no. Že takový to velikání a taková ta jména a samozřejmě úžasné je teda číst nejenom ty solisty, ale číst zpěváky a tady samozřejmě kromě teda pana Drobného jsou jako Einsteins a další jména, no. Ale myslím si, že ty si s Drobným jste byli taky, jako jste něco zažili? Jo. Vypípat. Vypípat. Takže v tom případě bych to viděl na písničku, Mirku. Tak. Třetí blok našeho povídání a
Prošli jsme vojnou, prošli jsme armádním uměleckým souborem, padlo spoustu jmen, krásných vzpomínek, kamarádů, ale nastal den, pochopil jsem tedy, že to byl ten rok 1965, a nastal den návratu do Hradce Králové. Ty si tady už naznačil, že byla jistá volba před tebou, zdali se vydat cestou muzikantskou nebo cestou kantořiny, a přišel jsi do Hradce, takže já bych chtěl mluvit právě o té době, kdy jsi teda pln dojmů, zážitků, nasycen hudebním uměním a inspirací svých super kamarádů, muzikantů, přiřítil do Hradce a teď se, a stal se teda učitelem, a teď se dělo co v muzikantském životě? Já jsem se vracel zpátky a tady velká kapela už nefungovala. Už to nebylo, bylo to rozrobené, všecko všelijak jinak, takže já jsem nakonec šel hrát s Jirkou Dvořákem v malý partě, ta kapela se jmenovala Combo D, Jirka Dvořák hrál bicí, že jako kapelník, byl tam, hrál tam ještě Honza Kvapilu na kytaru, že ho zpívala Ivona Hálová. A hráli jsme většinou dole v malém sále na Střelnici od půlnoci do dvou nebo do tři hodin, když... A nebo od, jo, od deseti do dvou nějak takhle, končil bál a my jsme ještě dojížděli dvě hodiny a ty vejpítkové vždycky z vrchu ještě sešli dolů potom. A navíc to bylo opestřeno tím v 65. roce, protože se uvolnili mravy samozřejmě zcela a začali tam dělat striptýzy tehda dole v malém sále. Olda si to pamatuje? Krása bez závoje. Krása bez závoje, no to bylo ono. No. A to bylo tam skoro každý týden teda, jo? Byl jsem tam. No já jsem tam u toho, my jsme teda hráli, no, a ne, nehráli, oni měli, to byly děvčata z Náchoda, jezdili většinou, a oni měli už reprodukovanou muziku samozřejmě, ale bylo to takový živelný ještě. Já jsem pak přešel do kapely Jirky Hasala, do Palmovky, a to byla éra Spáleného, Honzy Spáleného a tenhle kluku Petra Spáleného, jeho písničky, tam se dělaly ty soutěže, respektive taková ta... Pěvecká soutěž. No, soutěž, jako, která písnička je lepší, nebo která a tak dál. No, takže Palmovka byla zajímavá, taky dost dlouho, asi do 75. roku jsem tam byl. No, u Libin, na bariton saxofon, já jsem hrál tenora a byla to skupina Havran, Havraní se to jmenovalo, a dělal to Vojta Eckert. Uh-huh. Toho znáš samozřejmě. Vojta Eckert je vynikající doprovázející klavirista, ale on jak je teda výborný, co se týče interpretace Jarody Ježka, Jaroslava Ježka, že od těch jeho věcí, všecky bohatistek a tak dále, Život je náhoda, to všechno má zmáknutý na pijáně, vyhrál taky CDčko, poslal mě ho teďka v poslední době, si nějak zase dopisujeme. A tuto tu muziku mám dneška strašlivě rád, to znamená převážně tenor, trumpeta, tenor, trombon, trumpeta, tohle to složení a tuto tu melodiku, a to jsou 60. 70. roky, které jsou naprosto nepřeberný, bohatý, tohle to muzikou, kterou tady se vám občas se tím třeba zkusíme zahrát, malinko zkusíme zahrát, a to jako se, ty roky se mě líbila a ty písničky dodnes teda doslova mám rád a rád je teda hraju. A proto řekněme, že i tady teď v malý partě, tamhle zase s Romanem Halovou a s trumpetistou našeho Big Bandu, bývalým trumpetistou Imrichem Diosegim, tuhleto muziku hrajeme. Snažíme se o to taky a je to teda samozřejmě snaha na naší úrovni, takže ono to má spoustu jako... A k tomu já mám zase vsuvku, když v kapele Puzzle Jazz, který hrajou a máme ji už, to bude 30 let, a tamhle sedí Petr Vinklář, který tam hraje tenora, když Petr náhodou nemůže, tak my už nevoláme nikomu jinému než Mirkovi. To znamená, nelovíme ve vodách mladších žáků, ale volám do těch nejvyšších vod, lovíme, a přijde Mirek a nenajdete písničku v našem repertáru, kterou bychom ho zaskočili. Prostě si tam stoupne a ode, jo, jasný, a hraje. Jeho nepřekvapíte, on prostě hrál všechno. Když se to trefí, někdy. Vždycky se to trefil. Jak říkal Barta Franta, Bartu trumpetista po Labance,
ten říkal, muzika je vlastně jednoduchá, pravý tón v pravý čas. No, to je ono. A volkodem, ale... Takovýhle pravd je moc. A jiný legendární trumpetista Jirka Pecek vždycky říkal, a víte, proč je hudba umění? Protože se málo kdy povede. To jsou ty velký pravdy. No a to už se dostáváme do toho roku k 80. letu, že jo, kdy už jsem zase byl zpátky mužika potom. To byla malá kapela, původně teda tři saxofony, dvě trumpety, dva trombony, nebo jeden trombon, já už se nespomenu, to už je ale jedno celkem. Ale postavila se k tomu rytmická skupina z kluků, tady Big Beatáků, vysloveně Luboš Lichý, Janoušek na bicích, Čerstvě nebo Štítě, třeba říct, bohužel teda. A tyhle ty kluci, a to jsme teda dělali takovou muziku, jako tři holky zpívali. Musím připomenout Jirku Křídla, tehda, který přišel z Jičína, ovšem unesl dřív malinko, ale propracoval se tam jako zpěvák, hlavní samozřejmě. A to byla jako, repertoár byl velice dobrý, kapela skončila na, v podstatě na profesionální přehrávka. Mužík si vzpomněl, že my si kapela, protože jsme hráli koncerty, jezdil s náma, všichni jezdili. Od Rudy Cortese po Ivetu Simonovou, a tak, jezdili jsme po vesnici, po estrádách a tak dále. A mě, protože to bylo docela zajímavý i finančně, tak říkal, uděláme si zkoušky. Že jo, profi. Aby byly peníze navíc. Tak, ano, aby byly peníze navíc. No tak to dopadlo tak, že jsme přijeli do Prahy, do Lucerny, kde jsme byli podrobeni teda volná nějaká, prostě věc, kterou si chcete zahrát, tak si zahráli, že jo. Já jsem tehdy hrál na klarinet Nebe na zemi, Kraugartnerova. To jsem ještě na to uměl hrát trochu víc. A pak byl, dokonce tam byl i politický pohovor. Já jsem z toho vyšel dobře, oni říkali, jste kantor, vy si víte rady, takže vy jste kovanej, vás se na to nebudem ptát. To byla klika, protože já jsem nevěděl o tom nic, mě to nezajímalo, mě zajímala muzika celkem. Takže v tom 80. roce jsme udělali teda někdy, mám ty papíry doma, tak my jsme s Mirkem dostali štyrku, jo, a kluci dostali v rytmice, až neznali noty, dokonce někteří ani dostali jedničky, že jo. A potom chodili potom peníze domů na to, na účet, že jo. No a na tom to skončilo, protože se pak dohodli, že třetí den v věcí si to přineseme nahromadu, tam se to rozdělí, jaksi stejným dílem, to bylo za socialismu běžný teda zcela, že jo. Tak se to rozdělilo, no a na tom to pak spadlo. Takže se to pak rozpadlo samozřejmě poněčilo. Kluci si udělali svoji kapelu Big Beatovou jako takovou a tady se to nějakým způsobem rozběhlo potom. To byly ty 80. léta. Já jsem potom z té kapely odešel do Polabanky. To bylo někdy 82, 83 podle mýho. Nevím přesně, já si to nepíšu. Tohle to bohužel teda ne, ale jsou tací, kteří to mají přesně. Jo, Jirka Beneš už si dělal poznámky doslova, je spousta muzikantů, kteří si taky píšou, kdy hráli a tak dále. To jako mě celkem nezajímalo, ale takže odhrem ten 82. rok jsem přešel do Polabanky a v 83. roce mě oslovil Mirek Mužiku a to byl zrod Big Bandu KDROH. To se poprvé sešla kapela a na Střeláku ve Třeváku byl první vánoční koncert. A já si uvědomuji, že jsem vlastně jediný, který to ještě všechno přežil. Skoro. Ty seš jediný pamětník, protože po tobě přišel Vašek Vejzů. Ano, po mě, až po mně. Po tobě přišel Vašek Vejzů a dlouho se to pamětnictví táhnul se svým kamarádem a my budeme o tvých kamarádech a muzikantech mluvit v té poslední vsuvce, ale Mirek může za to, stejně jako o ta, o kterém hovoříme, kteří si mě vzali stranou a před těmi 9 lety a říkali, podívej se, Jirka to chce předat, my se tě neptáme, jestli chceš, ty musíš. A Ota Štantejskej mě tak jako objal z té své výšky, on ještě byl o hlavu větší než Mirek a povídá, musíš si uvědomit, hochu, že jsem té kapele dal celý svůj život. A teď je to na tobě, tak mě to tady slib. A já jsem takový, že sliby nedávám. Tak jsme si dali ruku, a dal jsem mu slovo. Tak o to
kontroluj mě. No a jsem rád, že máme takovýhle večery a takovýhle koncert, jako jsme měli v pondělí. Ano. Krásný. A otáz v kapele teda v Big Manu hrál dlouho a já mám takový pocit, že skončil 2014 nebo 2015 nějak takhle. On pak přestal hrát tenora. Už ho neutáhl na krku, bylo to těžký, že on už zdravotní potíže taky zlý, takže já jsem pak za něho nastoupil. Ještě s ním jsme hráli v Art Jazz Bandu a hráli jsme Chicago styl, to znamená klarinet, trumpeta, trombon, tenor, ale to šlo jenom rok a pak to Ota taky složil a skončil v Art Jazz Bandu v roce 2015, ano, tam skončil, ano, a rok předtím asi byl dobrý pro mě, no takhle, takže jako má to svoji kontinuitu všecko jako vždycky. A po výčtu hradeckých kapel si myslím, že se hodí písnička. No, já nevím jaká. My máme ten čtvrtý blok před sebou a ten jsem nechal otevřený, protože my povídáme o muzice, ale nesmazatelná, už jsem to tady i říkal, protože na tebe zhlížíme my muzikanti, ale spousta lidí a publika, ať z té Palmovky nebo z té koncertu s Big Bandem, z Malé party, tě poznávalo a byli třeba na plese nebo na koncertě jednou, tak tě poznávalo jako kantora, jako učitele. Udělej jednu, prosím tě, krátkou suvku nebo rezime své kantorské dráhy a kariéry tady v Hradci. No začínal jsem samozřejmě jako učitel, začínal jsem na Závabí. Pan učitel, pan ředitel Dietrich, to byl osvícený pan ředitel, dej mu pánu věčnou slávu doslova. Protože on nám nechával volnou ruku, to byl 65. rok, ano, samozřejmě, 66, 68, to skvělo. Šlo to k tomu, tomu všemu, to spělo. A byla to nádherná parta, tam byla především. A pro mě to byl startovací čas, který byl vynikající. Já jsem se tím, jaksi, opravdu bavil tou kantořinou. Vždy jsem mě dal učit hudební výchovu, mimo mojí aprobaci, říkal seš muzikant, šel si z hodiny, umíš to, tak měla hudební výchovu, tak já jsem skutečně do hodin přinesl housle. A hrál jsem na housle, vzpomněl jsem si na to, jak to je, ale pak jsem už nosil jenom klarinet teda. No a na Závabí jsem byl 10 let, do 74. roku, 74-75. Dva žáky jsem měl. Až národním kole biologické olympiády, tehda, to byly zlatý roky školství, se dá říct, i když oni potom ještě pokračovali až do toho 72. roku, bych řekl, taky. Byli výborní, poněvadž bylo to, co jsem vždycky chtěl, aby bylo, aby škola a rodiče tahli za jeden pro vás. Takže to se dařilo celkem, takže my jsme si velmi rozuměli, s rodiči speciálně. A kantoři mezi sebou byli hrozně přátelští a dávali rady a tak dále. Říkali, ještě bude někdo zlobit, to mě říkal pan učitel Stejskal. Tak ho vytáhni do šatny dolů, přišlápni mu nohu, aby ti nemohu týct a vytáhli ho za ucho. Ale to, ještě, to byly doby, kdy se stavěl most ještě u novýho, u špitálu, že jo, u nemocnice. My jsme tam měli vzadu zahradu, hrušovku takzvanou. Tam jsme měli školní pozemek a dělníci nám tam kradli slepice, co tam dělali na tom mostě. Jo. Takže každý chvilku prostě bylo nějakou slepici mín tam. No, byly to zlatý časy, bylo to výborný, ale byl jsem tam do toho 74. roku, poněvadž jsem dostal lano od pana ředitele Jirky Rumlara. Děkuji za nápovědu, to je ten zaplacený fakt. Od Jirky Rumlara otevírala se základní škola Bezručova a tam jsem byl opravdu dlouho, tam jsem byl až do roku 91. A to bylo, tam byl zase výborný kolektiv, si se začínali, otevírali jsme školu, že jo, takže všichni dělali všechno samozřejmě, tam jsme, než se to otevřelo, tak v srpen se uklízeli chodby a toalety a všechno, kantoři, kantorky, všichni prostě makali, aby to fungovalo, rodiče dokonce pomáhali. No a pak jsme teda, škola se slavnostně otevřela a bylo to výborný. Ale jak říkám, až do toho 72. kdy nastoupila, ale to už bylo,
to bylo vlastně ještě na Zálabí, chci říct, když pan ředitel Dietrich umřel a nastoupil na nový ředitel, to byl nomenklaturní kádr a tam už došlo prostě zugrund v podstatě. A takže já jsem v 74. přivítal to lano od pana ředitele Rumlana a rád jsem vypadl z té školy. Pak, když to odešlo, už tam nebyla ta parta, jako byla. Tak jsem odešel na Bezručku, tam jsem byl do 91. roku. Parta zase výborná samozřejmě. Dělali jsme nejen pro školu, já jsem tam zakládal školní pozemek, který tam byl jenom zvoraný, až to bylo všechno v syrovém stavu, že jo. Barák stál, voněl novotou, že jo. Pozemek byl akorát nahrnutý bulldozerem hlíny, tak se museli udělat segmenty, jak to, co tam chceme mít všechno, že jo. Rozvahnout to, jestli budou tam někde ovocný strmy, někde bude zelinářská část a tak dále, tak to všechno jsme teda dělali. To jsem měl na krku já teda, že jo, samozřejmě. No a mezi tím jsem se propracoval teda až určitý prostě dovednosti v biologických oborech. Zase jsme nějaký žáky dostali až na národní kolo. A já jsem pak potom ještě navíc pracoval ve školním vzdělávacím středisku jako okresní metodik pro výuku biologie. V roce 1991 potom jsem byl přemluven Honzou Faltinkem a šel jsem dělat zástupce ředitele naproti tadyhle na základní školu Mandisova. Ano, tam učil Peťa Lehký. Pan Šloho jsem učil dřív na Bezručce, ale to prozradím. Na Bezručce byl výborným žákem samozřejmě a na Mandice už pracoval jako fyzik, jako kantor samozřejmě, tak jsem tam rok a půl asi jako zástupce ředitele a shodou okolností pak se tam zvrtla situace, že potřebovali zase ředitele nového tady sem do Uprkovy ulice. Malšovici, že? Tak jsem absolvoval konkurs, bylo nás tam 6 tenkrát, přijelo tam několik pánů z Prahy a tak dále, tak jsme povídali, že jo. A pak jsem se šel projít po městě a svolali nás na 2 hodiny odpoledne zpátky, no a řekli, že jo. Takže jsem byl schválen, tady jsem jako ředitel školy na... V roce 92. Začátek, 91, 92 školní rok. V půlce roku jsem musel odejít, bylo to tak knop, celkem. Víceméně. Takže z toho roku 91-92 až do roku 2013 v podstatě jsem tam řediteloval. Petr už tam je dneska ředitelem díl než já. Já 14 roku nebo 15. Vím jednu věc a to bych rád tady zmínil. My se setkáváme ředitele základních uměleckých škol a není setkání, abychom nezmínili, že v Hradci je klub ředitelů. Vy máte své kolokvium ředitelů základních škol, vy se scházíte. Já i vím, že máte taková milá setkání, když páni ředitele nepracují, takže zvou i vás, emeritní ředitele, že se setkávají, že se velmi úctivě chovají, k vám vzpomínají na vás. A já možná, Mirku, ať to odlehčíme, anebo tomu přitížíme, to já teď úplně nevím, jak to nastane. Já, to, že teda tady pan ředitel Petr Lehký je, tak já bych toho využil. A možná se pojďme podívat na Mirkovi školní roky a ředitelování z pohledu tvého žáka, tvého zástupce a tvého nástupce. Můžu vás, Petře, poprosit, že byste několik, když vás tady máme, Petr Lehký, ředitel základní školy Uprkova. On tam Mirek samozřejmě všechno řekl, já jenom pár takových perliček. Pan Pavlík říkal, že s Mirkem se potkal, když mu bylo 15. Tak já jsem se s Mirkem potkal, když mě bylo 12. A jak se postavila Bezručka, jak o tom Mirek hovořil, tak mě utkvěli 2 lidi, kteří velmi ovlivnili mě profesně i jako člověka. Jedním z nich byl Mirek, ale druhým byl Ike Springru, pak byl i ředitel Bezručovky, znáte určitě, seděl v zastupitelstvu a tak dále. Takže tyhle 2 lidi mě hrozně moc ovlivnili. A já jenom k Mirkovi. On nejenom, že ze mě udělal svého zástupce, že mě nechal vystudovat další vysokou školu, když jsme spolu vedli Úprčku. Mně se hrozně líbilo, když mluvil o svých ředitelích,
že na nich ocenil to, že mu nechali volnou ruku. Tohle Mirek udělal i mně. Je pravda, že občas se stalo chlapče, loď, a už jsem to chytil ředitelně, že teda tudy cesta nevede. Potom byl tak laskav, že když já jsem to po něm převzal, tak tam ještě na té škole zůstal, učil si tu svoji biologii a praktika biologická, psal knížky, metodiky, učil i na univerzitě a tak dále. Ale vždycky jsem tam měl za sebou toho někoho, že jo, tak vždycky jsem říkal, hele Mirku, tohle, chlapče, to asi nebude dobré. A tak jako krásný, ale co chci říct, že nejenom profesně a tak dále lidsky, my jsme se potkávali nejenom od té základní školy, protože já, když jsem absolvoval taneční klasické na Střeláku, že jo, Mirek tam hrál a já jsem později začal v tanečních učit, že jo, tak pořád stál na tom pódiu, pak jsem mu uváděl plesy, on tam pořád stál a spoustu těchto aktivit jsme společně měli. Pak chviličku taková byla jako pauza a najednou se objevil na Mandisce. A já jsem úplně koukal, bohužel teda utek na úbrčku, ale čeho si cením nejvíc, že mě pak po pár letech oslovil. Rok jsem na tebe čekal. Ano, to chci říct, že mě oslovil, jestli bych mu nešel dělat zástupce. Já jsem se toho strašně lek, říkám, hele, to jako ještě nejde. Ne, to jsem mu ještě vykal. Dlouhá léta jsem mu vykal. A říkám, to fakt jako nepůjde, já mám ještě na Mandisce něco rozdělaného a já bych jako nechtěl tam tu utíct a tak tak. A on říká, dobře. A rok počkal. Což si hrozně cením, že pak opravdu znovu přišel a říká, tak, rok uběh, na něčem jsme se domluvili, bereš to, no tak to už mě nezbývalo nic jiného. Ale byly to krásné roky, kdy jsme s Mirkem pracovali na té škole. Mimo jiné teda, jak vždycky mluví o těch pozemcích, tak my jsme tam založili krásnou naučnou stezku, sázeli jsme ty stromy, teď už jsou pomalu 4 metrový, možná ještě víc, jo, už je budeme muset obnovit, protože přece jenom už je to nějaký rok. Ale ještě jednu věc, nejenom, že je skvělý muzikant, skvělý kantor, skvělý lídr, ale taky vynikající sportovec, a to tady ještě nezaznělo. Mirek mě naučil lyžovat. A naučil mě tak dobře, že já, když jsem byl na fakultě, tak jsem jezdil závodně za fakultu. Možná někteří pamatujete našeho slavného reprezentanta Boban Zeman, že, který samozřejmě lyžoval, ale potřeboval ten štempl, tak byl student na pedagogické fakultě. Že? Tak on vždycky ze závodu přivez boty a lyži, aby jsme mohli jezdit. Takže i tenhle ten základ sportovní já mám od Mirka. A pak už jenom poslední věc. Když přišla na úprčku, tak to byla škola skoro poloprázdná a taková jakoby zapomenutá. A já už svému náčelníkovi, jak mu občas říkám, tak vždycky, když se někde sejdem, tak mu říkám otec zakladatel. On znovu založil úprčku. A spolu s ním pak oslavovali 100 let v té škole. Ona už má skoro 120 teda, ale tenkrát jsme slavili 100 let. Mirku, ještě jednou děkuju a omlouvám se, že jsem byl dlouhý. Takže sport a rybaření. Pojď o tom zkusit povídat. Sportem jako rekreačně, no. Hráli jsme volejbal, samozřejmě i kantorskou ligu, takovou tu mezi školama, co se hraje, že jo. Slyšeli jsme se na SNP nebo na několik jiných škole, tam se odehrál turnaj. V 86. jsem se dal na rybařinu, ale bylo to hezký. My jsme měli klub malých rybářů, to bylo při domě dětí. A dělali jsme pro ně expedice. Byly to výtečné expedice, no ale skončil jsem taky, protože pes, který se mnou sdílí domácnost, dneska ten se mnou na ryby chodit nemůže, protože není zvyklý tam nikde sedět, tak jsem to zapíchnul taky, takže tím to taky skončilo v podstatě. No a teď se bavím muzikou a kamarádama, protože jsem rád, že se sejdeme vždycky. Vzpomínka, šatna, Střelák, 88, těsně před revolucí, možná 9, Béda Jareš, ty a vaše rozhovory o rybách. No. A Béda šáhnul pod stůl a vytáhl 5litrovku slanečku naložených a říká, tohle jsou ty vole ryby. Protože Béda na každý hraní, když se řeklo, že jdeme na ples ve čtvrtek a teď k vám mluví gymnazista. Jo, třetí ročník, gymnázium Boženy Němcové, pan ředitel Ladislav Král, můj velký vzor, takže to byl jediný předmět, na který jsem chtěl přijít na literární seminář k Láďovi Královi. Toho jsem si vážil, jinak z chemie jsem propadal, to nemůžu před Mirkem říct, to bychom skončili. Ale my jsme
šli na ples ve čtvrtek, ale on byl ples ve čtvrtek, v pátek, v sobotu a v neděli byli důchodci ve 2 hodiny. Takže já jsem šel ve čtvrtek z Gimplu hrát a přišel jsem domů v neděli 9 večer. V pátek jsem občas do školy dojel na kole z Malšovic a měli jsme to štěstí, že první hodinu měla paní tehdy těsně po mateřské dovolené paní profesorka Sedláčková matematiku a její památná hláška. Já jsem vydával takový samizdatový časopis na gymnáziu, velký vond, něco v tom duchu, tak památné věty prvších profesorů, profesora Hoška a podobně jsme zapisovali, tak památná věta na mě byla: děti tiše, mistr spí. Já byl po plese. Paní profesorku Sedláčkovou jsem odprosil teď na srazu gymnázia po mnoha letech a ten chlapec, kterého ona uložila doma a po mateřské nastoupila, je dneska PR manažer a produkční zástupce Klicperova divadla Martin Sedláček, tento významný kulturní člověk, který působí a jak se to všechno prolíná. Ale vzpomínám na ty ryby v tom naloženém stádiu už. Jako to jste s Bedou rozebírali a vím, že jste často s Otou rozebírali. Ano, až Ota byl rybář Kovaný, přímo on měl chatu přímo u Hornice a musím připomnout ještě jedno jméno, to je taková postavička, skoro bych řekl hradecká, Stevan Pučálka. On to byl Jugoslávec teda samozřejmě. A to byl muzikant, to byl šumař takový v pravým slova smyslu, on zahrál všecko na harmoniku. Občas nám se jako vnutil na pódiu, když jsme hráli s Palabankou, tak zahrál tam nějakou lidovku pro ty důchodce, když jsme hráli, zaspíval jim, občas čtyřčtvrteční takt prohodil pětičtvrtním, tomu nevadilo, tam se udělal vexl a hrál se dál. Ale Stevan nosil do kapely takový malý lahvičky naložených ryb v oleji. Ale to bylo, to neuměl nikdo jiný než on. To byla taková nádhera, říkal jsem, tohle kdybych se člověk naučil, no nic. No. S rybářima jsem zažil hodně, jezdili jsme do Norska asi 6x na ryby. Bylo to úžasný. Začínali jsme v 91. roce, to se ještě vozilo všecko, co se dalo chytit. Tak jsme vezli každý 60 kg filetů domů. A když jsme tam byli naposledy před asi 5-6 lety, tak už se vozilo jenom 15. A ještě musím připomenout, když jsme u té školy tady byli, že jsme na Úprkovce seděli a ty jsi tam přišel na praxi. To je pravda. Na hudební výchovu. Ano, jako pravda. Student. Ano. Jasně, pamatuju se na to, já jsem tě přijímal ředitelně. Thank you.
děkuju moc. Já jsem mnohokrát jako kluk navštívil jazzovou dílnu Karla Velebného ve Friedlandu, kde nás úplně na začátku v těch 90. letech vozil můj velký učitel a vzor Martin Brunner, flétnista, jazzman. Martin říká, že slovo swing neexistuje, že jenom jazz. A tenkrát jsem měl velikou kliku a říká, ty vole, co se tady šmrdláš? Okamžitě pojď se mnou. A odved mě do třídy klavíristu Františka Uhlíře, kontrabasisty. A říká, tady si sedni a tady budeš dva dny sedět. A tam stálo 6 kontrabasistů. A žádný akordy. Jenom furt ta basa. Říká, tady si sedni a budeš jim hrát akordy. A já jsem 2 dny poslouchal, jak se hraje basa. A odjel jsem z Friedlandu a doma jsem začal hrát to, co jsem 2 dny poslouchal. A po mnoha letech, když jsme tamhle s Petrem Minklářem a naším kamarádem Jirkou Hakenem jeli hrát do Šaté Kutěra, začali jsme obít do Mladý Boleslavy, jsme jezdili a začali jsme hrát ve třech. Takhle, jak vy jste hráli ten Staffel Music v obědu a my jsme hráli ty lunch piano hotelový, takový začali ty honosní hotely. Říkali maximálně 3 lidi, navíc nejsou peníze. Čtvrtý bylo auto, že? Vždycky jeden honorář je auto a 3 muzikanti. Auto bere víc, než vy, když hrajete, že? 20 let se to učíte hrát, 20 let zapomínáte na ty hřichy mládí a pak vám dají méně než auto. Ale já jsem musel hrát tu basu. A tenkrát jsem měl tu příležitost, že jsem si od kamaráda Berta Smorenburka, který dělá výborný zvuky, takzvaně sampluje, nahrává živý muzikanty a strká je do těch elektronických nástrojů, tak jsem si sehnal zvuk kontrabasu. Tak půlka mýho klavíru hrála kontrabas a druhá půlka hrála klavír, ta pravá ruka. A od té doby já jsem rozpolcená osobnost, blíženec jsem od narození, ale od téhle doby jsem rozpol. A mě to teda děsně baví. To jsem ti nahrál teď, víš? Děkuju. Já jsem tě rád udělal, mně se to taky líbí. A když už teda o mě takhle hezky mluvíš, Pirku, tak máme to poslední téma před sebou a já vím, že to téma bude veskrze o Hradci Králové, o našem krásném městě, jehož jsme oba patrioti, mnohokrát jsme o tom spolu hovořili. Tvé osudy to dokládají mnohonásobně víc a důvěrněji a důkladněji než ty mé. Já jsem v půlce té cesty, tedy aspoň doufám, ale já chci zavést téma a řeč v tom samotném závěru na kamarády, muzikanty a kluky, s kterými seš, a i třeba děvčata, zpěvačky, holky z kapel, s kterými seš nerozlučně spojen, kde to kolegiální hraní na pódium přerostlo v obrovské přátelství, v kamarádství, nerozlučné a myslím si, že těch lidí, na které zaspomínáš, bude dlouhá řada a několik málo z nich bude na tom samotném vrcholu. Tak to je to poslední téma, o které prosím. Já když si vrátím takhle v těch myšlenkách úplně zpátky, tak zjišťuju, že ta muzika to je řehole svým způsobem. Všichni mužík vždycky říkal na zkoušku, smrt omlouvá jenom. Neexistuje, že mě někdo nepřišel, nebo se omluvil, prostě nic, je to, nedá se cítit. Muzika je prostě svým způsobem řehole, takže člověk jako nemá čas mnoho si nedělat těch kamarádů někde jinde, že jo. V té profesi ano, taky logicky, samozřejmě je tam spousta, vím na koho se obrátit, spoustu kamarádů už v té kantořině nemám, protože už jsme přece jenom v tom vysoce důchodovém věku, pravda. A je nás málo, ale aspoň se setkáváme takhle občas. Jenže já tam přijdu, když mě pozvou, mě zvou každoročně dvakrát aspoň, tak já zjišťuju, že tam znám akorát jeho paní zástupkyni a to je, a skoro to je všecko. Že jo, hospodářku nebo ještě jednoho. Jinak tam je 40 lidí, mladších 30 let skoro, nebo kolem 30 a to je hotovo, takže ty já neznám vůbec, že jo. Takže v té kantořině jako už těch známých mnoho nemám. Takže vlastně mě zbývají kamarádi především teda v té muzice, hlavně. A já sice chodívám, někdo říká, on hraje všude, tak já hraju ve 4 kapelách teda teďka, ale to není, za peníze to vůbec není, to je v podstatě zadarmo, že jo, zkoušky. Jedno hraní máme teďka spolu za 14 dnů, to jsme měli v pondělí, další je až v srpnu, že jo, pak ve Fontáně jsme hráli teďka odložené věnečky 4 za minulý rok a jinak není hraní žádný, samozřejmě.
s malou kapelou, s Imrichem, s Diosekim, že jo, tam jsme hráli teďka před 14 dníma v Bonaventuře dole v klubu nebo tam někde na Malým, na Velkým náměstí. A teďka zase nic až náměstí, až nábřeží, že zmenu, někdy v srpnu, že jo, takže taky nic, že jo. No a pak ještě druhá, další, třetí, čtvrtá kapela, to dělá Martin Verdych. To byla původně kapela, která se jmenovala Kouba, klub odložených muzikantů Malšovice. Tu založil Pepa Frelichu jako odložený muzikant, když se v důchodu potom, když už přestal Big Bandu hrát, ano, tak ji založil. A tam byli skutečně odložený muzikanti, ty ostatní takhle všichni, co už nikde nehráli, ale hrát chtěli, že jo. Jenže ono to všechno vymřelo v podstatě, takže v té kapele jsem nejstarší. Já samozřejmě to z ostatní, co jsem v Big Bandu, taky nejstarší. Já jsem nejstarší všude. To je trapná záležitost, teda bohužel. A takže tam se scházíme taky, co jsme hráli teďka u Švagerku. Byl koncert jeden, že jo, a další máme až v červenci v Jiráskových sadech. Tam se schází tato věková kategorie, že jo, naše, a jsou lidi hrozně spokojení, v pořádku, hrajou se staré swingové věci a je to úplně v pohodě. Takže muzikant mýho ražení má kamarády v podstatě mezi muzikantama. Samozřejmě jsou tam kamarádi větší, menší, že jo, a tak dále, ale z těch největších já mám spoustu fotek, kdybych to mohl přinést, tak to takhle vystavím s Otou Štantejským, že jo. On mě navštěvoval i ve škole ještě, máme tam fotky ze školy, ze Superkovky teda. Takže to jako nejvíc, nejen, že jsme spolu chodili na ryby taky, že ano, ale my jsme spolu chodili dokonce i na šestky. A pálili jsme 20 litrů slivovice ročně, oba. On to měl jako prezenty doktorům a já jsem to vypil. Vy jste byli tak velký kamarádi, že jste si koupili stejný auto. No ano, my jsme si koupili Nissana. On měl sedana, já jsem si koupil hatchback. No a však ty jsi měl taky. Já jsem ho měl taky, já jsem vás kopíroval, ale dneška kopíru, opa. No, jasně. No takže to je to jako jeden z největších kamošů, je třeba říct. No pak ještě dobrý kamarád, taky už bohužel odešel 62. předčasně, třeba říct, Milan Golka. Jo, to byl výborný muzikant, rybář taky zapálený, jezdili jsme právě spolu do Norska a dělal fontánu, že jo, to byla kapela taková taneční, samozřejmě spotřební muzika, standardy, vyhledával to Němečkovi, že jo, jako taneční škola Krok, takže to bylo jako dobrý a do dneška z toho teda ta kapela malinko žije, i když báli už nejsou, už takového, všechno s tím covidem prostě to, se to přeházelo, zmizelo to prostě a je to všechno jinak. Tak to byl taky dobrý kámoš, spolu jsme taky prožili hodně a hodně teda i týdnu venku takhle v těch severských krajích, bylo to hezký. No a jinak samozřejmě všichni, jo, já bych těžko, nechci někoho zapomenout nebo nechci někoho urazit, abych nejmenoval. Prostě, že jo, dneska, teďka žijeme tamhle s Vítkým, že jo, jezdíme spolu na zkoušky, každý pondělí, každý kšeft, když je náhodou nějaký, že jo, tak se dohodneme, vždycky to je úplně v pohodě. Nemá to chybu prostě. Takže vím, že na tyhle ty lidi se můžu spolehnout, oni se můžou spolehnout na mě, protože říkám, omluva jenom smrt. Takže, jako člověk se tomu věnuje, teďka už se věnuju v podstatě ty muzice, no, protože jiného hobby člověk už nemá. Jak říkal Ivan Mládek, hůř vstáváme, ale jinak to jde. No, tak o tom to je samozřejmě. No to říct, no, to, ale, že na ty sola stáváš pořád pohotově. No jo, to nepovídej, to není jednoduchý. No takže, jako, Mirek, ono to nebude do nekonečna, samozřejmě, já vím, že Zenit je za náma dávno už, já si to uvědomuji, já si uvědomuji to, že jestli Big Bandu vydržím rok, anebo jestli dožiju těch 40 roků, tak to bude asi maximum, jo, tak bych to celé otevřeně nazval a pak se uvidí. Pamatuju, když přišel, že tě trápí nohy a klouby a říkal, čeče, ale já ráno vstanu, on to nejde. Já vlastně nevstanu. No ale pes otravuje. Tak já jdu. No ale za humny to je, já si říkám, já se vrátím, to se nedá. Ne, opravdu. No a on jak hajzl cítí řeku, tak zrychlí. No tak já se napřímím
čečou ty řeky nějak tak povolí a pak jdem a pak je třetí kilometr, já to nějak rozchodím a říkám, že jsme vešli dál a pak už je to dobrý a pak už běží další den, no a ráno to začne znova. Každý den 3 až 5 kilometrů musíme s Kubou proběhnout, to se nedá cítit. A to je krásný, že jsi mě teda takhle nahrál, když vzpomínáš o tu, tak já vzpomínám jedno z posledních sezení, kde Ota už teda nepřijel na kole, přivezl Vašek Vejzu autem. My se každý rok scházíme 2x do roka s kapelou, tak jak máme ty pravidelné koncerty, tak já se snažím ukončit sezónu nějakým pivkem s klukama a stejně tak po vánočním koncertě děláme dobrou vůli, rozloučení před svátky. A seděli jsme tady nedaleko vzadu v Malšovicích restaurace u Mlejna a přijel Ota Štantejský a říkal, kluci, on ten život je strašně jednoduchý. Nesmíte být dlouho z ničeho zarmoucený a jestli nevíte, co to slovo znamená, tak nebuďte nasraný. Druhá věc, pěstujte kamarádství. To je strašně důležitý. Mějte přátelé, mějte něco, co vás půjde. A třetí věc, prosím vás, když to jenom trochu jde, hejbejte se. Mě vždycky posaděj na to kolo, nebo to mám u toho pangejtu a jak se odrazím, tak už je to dobrý. A takhle to ten otařek, my jsme na něj koukali. A ono, když je někomu tadyhle pomalu 90, přijede na kole, dá si tam 3 dvojky červenýho. I víc. I víc. Tak vám nezbývá, než jenom mu to věřit. Pak už nejde na kole. A on říká, že vždycky to dovedou. Jezdil s Vaškem, no. Ale, děkujem, ale poslední, co možná, zmínil si muzikanty, zmínil si Otu, vzpomínal si na pány kapelníky, s kterými si hrál. My jsme možná vynechali, a to bych nerad, aby to zaniklo a nezaznělo, krátkou zmínku o rodině, protože já vím, že radost ti dělají nejenom tvoje děti, ale také už mnoučata, která už jsou dneska jako ve velmi dospělém věku a kousíček toho muzikantství v té rodině taky občas zazvoní, ne? No jako u nás jsme se zvonilo jako dlouho teda, to jsem začal já teda, opravdu řečeno. Takže tam se zvonilo dlouho, pojď táta, táta byl od března, to je u Žadce, že jo, až přišel do Hradce. No, takže dlouho jako nic, no dcery ne, ne, dcery ne, dcery ne, ale vnučky a vnuci teda. No tak vnučky, vnuk jeden a vnuček 3. A vnučka Zuzana, Zuzana Chalupová, ta je v Hořicích, ta maturovala před 4-3 rokama zhruba na Gimplu a nahnali ji do soutěže, pěvecké soutěže, ne, Superstar. Superstar. Já jsem tenkrát, to byl maturitní bál, a Zuzka měla to, maturitní třeba měli to životy, šerpování a tak dále, tak jsme tam tenkrát na školu se ženou jsme tam teda byli, že jo, samozřejmě. A tam jí nahnali reportéři, až ona se tam kvalifikovala, tam jí nahnali reportéři, pak to bylo v televizi, jak jí vyhnali z bálu v půl noci, posadili do auta a jeli někam za Prahu, pak měli to soustředění a tak dále, no trvalo to dost dlouho. Já jsem byl šťastný, že vypadla v semifinále a byl jsem strašně rád, že udělala maturitu. No, pak žena by neudělala maturitu. No jistě, jiné pak, ona měla 14 dní před maturitou. Jo, a to je, já nevím, ten bulvár je šílená záležitost, prostě to, já to nerozumím vůbec, já to nemám rád, já když tuhle jsem se podíval na Eurovizi 5 minut akorát a vypnul jsem to úplně, až tomu vůbec nerozumím, to není muzika pro mě. Nic takového, ale ta muzika to prostě není ono. Takže nic, byl jsem rád, že Zuzana vypadla a věnuje se studiu, dělá češtinu, angličtinu, bude z ní kantorka, zase je to dobrý, to je v pohodě. A vnuk k tomu je ovšem 35, nebo možná, jo, asi jo. 36, možná, víš, no jo, je to ono, to si člověk nepamatuje. A Jirka Trpák. A ten se, ten se taky chytil trochu muziky, to, zašimralo ho to jako v ruce a v uchu. Ale chyt se kytary, protože to bylo 60, 70 léta, samozřejmě. Respektive 70, 80, že on se narodil až pak. Ale
tyhle ty Big Beatovy kapely byly jaksi v kurzu, no jistě. Takže toho se chytil a dneska já jsem přijel s tím ukázat, když Ondra Hejma měl 70, tak si udělal takovýhle CDčko, který se jmenuje, tak to je, myslím, Dáreček. Dáreček, ano, yeah. Dáreček. Je tam asi 10-12 písniček a Jirka Trpáku tam má právě dvě. Dvě svoje autorské písničky a pak tady je fotky, jak tam sedí na mostě s Ondrou Hejmou v Českým Krumlově na Vltavě a hrajou do futrálu, jo. Takže hraje s Ondrou Hejmou, říkal, už jsem si na to zvyk, je to lepší hrát s ním za 30 000, než jezdit po bále za 300. Takže mě stačí, když jedu s Hejmou a mám zase na měsíc 300 ráno, no, na měsíce. Takže to pochopil, Jirka ten biznis v tom okamžiku. No a dělá teda svou muziku, je to hard rock a je to prostě taková muzika, kterou jako, ale jde to, oni se snaží o funky a tyhle ten styl, který prostě já můžu taky, samozřejmě. Takže jsem rád, že jako pracuje a to takhle. Takže v ruci až přes koleno jako se povedli. No. A dělají ti radost. A dělají, jo, dělají. A ozvou se. A to je důležité. No, Zuzka teďka tam hraje v Hořicích s nějakou místní kapelou, občas si zaspívá tam taky, že jo, takže to je jako v pořádku, no. Takže nebere to už jako stěžejní netu, ale bere to prostě jako bokovku, která jí baví a která jí odreaguje od té normální práce. No a teď, pane profesore, já jsem tady řekl to o toho poselství z té hospody a o ta uměl tyhle ty dvou větí říct, a ono to vždycky sedlo, tak na úplný závěr, než si zahrajeme poslední písničku, svoje životní moto nebo poselství, které ty bys mohl říct, nebo to shrnutí, řekneš jo, nějakou moudrou ne, větu? Moudrý věty řekli všichni. Já jsem jednu moudrou větu napsal v Zálaví nad tabuli biologický pracovně. To byl Seneca. Nihil jsem ve statusu manet. A když šlo na lámání chleba v 72., tak mě za to vykrákali, musel jsem to sundat a už tam od té doby nebylo nic. Nic netrvá věčně bez změny. No tak to je, ovšem to je samozřejmě velice futuristická záležitost, samozřejmě je to tak. Nic, všecko se mění, všecko se transformuje nějakým způsobem, tomu se nedá zabránit, takže to je vývoj. A k tomu jako člověk, jak si dospěje, uzraje a pochopí to. No a když to pochopí, tak je rád, že funguje ještě trošku, malinko. A je rád za kamarády, je rád za přátelé, je rád za takovýto setkání nakonec. A o tom to je. A nakonec jsi rád, že jsme to udělali. Ne? No. Že jo? Jo. Moc nakonec díky. Ano. Jsem moc rád. Jistě. A já myslím, že není lepšího dokladu, kdo ví, že to netrvá všechno stejně a umí projít těmi změnami. Mirek Pachoriček! Thank you.